všem, vítejte zase u Off Touru. Jsme rádi, že nás opět sledujete, tentokrát zase z Milovic. Ale dneska to nebude o Milovicích, dneska to bude o autech. A pozor, tohle video, pojďme říct, o čem nebude. Nebude to Jimny versus Pajero. Bude to krátké auto versus dlouhé auto. Přesně tak. To je jeden z hlavních důvodů, co lidi řeší, když vybírají offroad, po případě nějaký auto pro legraci a tak dál. Jestli dlouhý rozvor nebo krátkej, co bude lepší, co víc vyjede, co je komfortnější a tak podobně. Na všechno se pokusíme dneska odpovědět. Viď? Myslím si, že neexistuje člověk, který by ve svém finálním výběru, když kupuje nový auto, nový offroad, měl Pajero a Jimny jako poslední dvě varianty a nemohl se mezi nimi rozhodnout. Ale určitě, když začínáte vybírat, tak přemýšlíte obecně, jestli dlouhý nebo krátký. I když už si vyberete značku, vyberete si Patrola, stejně máte na výběr, dlouhý nebo krátký. To se pokusíme dneska zodpovědět. Tak, je pravda, že hodně ženských by asi řeklo, no, čím delší, tím lepší, že jo? Ale ne vždycky. A já si to nemyslím. Dobrý, jdeme na to. Jdeme na to. Než začneme mluvit o rozdílech, tak se zaměříme na to, co mají tyhle dvě auta společný. Oba dva jsou to diesely, což je, myslím si, výhoda, protože na expedici v Evropě každý může půjčit kanister, v Evropě všichni jezdí dieselem. Diesel má lepší krouťák. V terénu potřebujete mít trošičku odpich, potřebujete vyčistit vzorek, dieselek na zaplacení. A za třetí, když budete chtít ten výkon trošku navýšit, u přeplňovaného dieselu to půjde rozhodně snáz a levněji a nebude to na úkor výdrže toho auta, tolik jako u benzínového atmosférického motoru. Takže diesely to máme společný. Další věc, co máme společného, tak jsou žebřinové rámy. Potřebujete mít to auto tuhý v základu. A to do terénu je v podstatě značka Ideál. Jimny možná vypadá jako malý roztomilý SUVčko, ale je to prostě offroad. A jedna ze známek offroadu je redukční převodovka. Do terénu je to prostě musí být. Takže redukční převodovka je další bod, který mají obě dvě tyhle auta společný. Jako jednou z posledních věcí, co máme společného, kromě těch stěračů a světel, tak jsou vinutý pružiny. A samozřejmě vinutý pružiny dokážou víc křížit, dokážou to auto posunout někam jinam než nějaký listový pera a tak podobně. To je taky důležité. První věc, kterou mají naše auta rozdílný, jsou přední nápravy. Jimny má tuhou přední nápravu, zatímco Pajero má nezávislý přední zavěšení. Obecně můžeme říct, že tuhá přední náprava je robustnější, vydrží víc ran a do těžkého terénu se hodí víc. Zároveň ušetříš, pokud budeš chtít nějakou modifikaci, cokoliv s tím autem provádět, je to podstatně levnější záležitost než u toho nezávislého zavěšení. Souhlas, když se podíváte na internetu, kolik stojí nějaký lift sady na auta s dvouma tuhejma nápravama a kolik stojí taková sada na třeba Ranger nebo Pajero, je to mazec. Do 2 palců to ještě není takový problém, ale 4 a víc už se kutálej penízky. Ale chceš, no. My stridové, skrblíkové. Zatímco nezávislý přední zavěšení králuje zase na silnici. Krásně drží stopu a dává lepší zpětnou vazbu do volantu. To samé platí pro takový ten lehčí terén, kdy prostě si představím, jedu taková polňačka, podobně, nižší terén a pluješ jenom. Krásně se to houpe, v podstatě nedrncá to jako traktor, jako ta pevná náprava. Celý je to daný tím, že nezávislý zavěšení má nižší takzvaný neodpružený hmoty. Ty tlumiče mají prostě méně práce než s tou tuhou nápravou z traktoru. To je celý. Další věc, co tady máme, a to je důležitý, je dlouhý versus krátký rozvor. Krátký rozvor u Jimnyho je velmi dobrý pro prostupnost tím terénem. To se mnou budeš souhlasit. Souhlasím s tebou. To auto, když se na ně podíváte, má kolo v každém rohu, jak se říká. A přesto ty kola jsou velmi blízko u sebe. Je to prostě kratoučký, přechodový úhel je naprosto excelentní, když to auto není nějak hodně upravený. A to je ten důvod, proč já jsem třeba si vybral malý auto. Tak, prostě s nás přejedete ostřejší úhel, nezaseknete se takzvaně na břichu, jako s tím dlouhým rozvorem, kde vlastně potřebujete delší část na to, abyste to překonali, a tam je ten problém, že jo. Tam vzniká přesně ta velká výhoda toho Jimníka, potažmo malých, krátkých rozvorů. Tak, prostě jestli jeden z nás se zasekne břichem, vždycky to bude míra. OK, pojďme na nějaký komfort. Jako samozřejmě, co se nějakého komfortu týče, hele, Pája bude vždycky lepší. No, občas se stane. Vedle vás zaparkuje prostě idiot
a vy nemůžete prostě vylízt. Tyhle, no, to bude zajímavý. No, to půjde, ale dávej bacha, holomku. se tady o ten pekáč zašpiní. Ano, tak jako jo, šlo to, ale tohle není výhoda 3 dveřáků. No a všeobecně platí, že teda 5 dveřáky mají kratší dveře, protože nepotřebují tolik prostoru, aby se někdo nasoukal dozadu, že jo? V tom je potom takovýhle rozdíl. To se ti to vystupuje, viď? Ne, asi. A Jimnym jeden den vydržíte, ale celý týden je trošičku za trest, to si řekneme prostě na rovinu. Je to náročnější. Je to náročnější. Co je třetí bod, který se týká dlouhého nebo krátkého auta, je samozřejmě vnitřní prostor. Tam, kde Jimny kraluje, tak v tomhletom zase samozřejmě naprosto propadá. Když jedete na nějakou tou delší expedici, potřebujete si vzít nějaké věci sebou a do Jimnyho vlezete ve 2 lidech, pak ho narvete až po strop, pak dáte ještě něco na střechu a stejně nemáte všechno, co jste chtěli. Pokud jdete s Pagerem, koupíte si Jimnyho, abyste tam narvali ty všechny věci, pak si to dáte do toho kufru a můžete vyrazit. Je to takový batůže. Escape pod. Ne, samozřejmě je to zase daný o tom, pokud chcete někde kempovat, nemáte stan nebo nechcete si kupovat střešní stan a tak podobně, vestavba na spaní je třeba v Pageru už udělaná z výroby. Je to 7místní auto, poklopej se sedačky, máte spaní. Lidi dělají samozřejmě vestavní systémy, které jste viděli v našem dalším videu nebo předchozím videu. A s tím, že prostě máte šuplíky, máte spoustu dalšího místa, který můžete využít na to, že skloupíte sedačky a pohodlně spíte v teple. V Jimnym se vyspí jenom Vietnamec, nebo Japonec. Dobrý, mluvíme o Pageru a o Jimnym, ale samozřejmě tyhle ty věci, jak jsme říkali na začátku, tohle to platí pro každý auto. To znamená, když budete porovnávat krátký patrol a dlouhý patrol, je to úplně to samý. I když ten krátký patrol je pořád velký kus auta, ten komfort tam bude menší, ten prostor tam bude menší, ale v terénu bude obratnější. Je to tak, no. A to bychom možná mohli ukázat. Ukážem. Co je důležité, a to jste možná viděli, bylo to, že Zdenda ten buldu louži projel úplně v pohodě a já jsem se škrtnul zadním závěsem. To je ten rozdíl krátkého a dlouhého rozvoru, aby jsme si rozuměli. Další věcí, co je důležitý u porovnání dlouhého a krátkého rozvoru, je poloměr otáčení. To budete potřebovat hlavně, když někde zabloudíte, budete se potřebovat otočit. Což se Zdendovi tady povedlo taky v Milovicích párkrát, že jo? A jsem tady jako doma, to se nikdy nestalo. Takže teď si dáme takový test, jak velký poloměr otáčení mají tyhle ty 2 různý rozvory. Začneme Pagerem, kde je dlouhý rozvor, tak uvidíme, ten stanoví nějaký jako základ a uvidíme, okolik ho krátký rozvor, krátký Suzuki Jimny překoná. Bude to opravdu překvapující výsledek testu, těšte se. Test poloměru otáčení. Tady by mě měl Jimny, která jako sprášit, krátký rozvor, všeobecně menší poloměr otáčení, takže se otočíte na pětníku a paráda. Hele, jdeme na to. A já se jdu otáčet. Je to v terénu, takže simulujeme opravdu to, když se budete někde potřebovat otočit. Tak. Značka židle. Ten má. No. Řekněme, že tento test prohlašuji za remízu. A dopadlo to skoro stejně, jenom s tím rozdílem, že já tu židli objel zevnitř a ty zvenku. Rozdíl je zhruba o půl tanku. Asi tak. Máme tu malinkatou soutěž. V dalším testu bychom chtěli právě demonstrovat tu agilitu. Tu výhodu, když si vyberete menší auto s menším poloměrem, menší hmotností.
To uvidíme. Máme tady takový menší barrel race, jak říkají kovboji. Zdenda odstartuje z tohohle místa, požene se co nejrychleji, mu koníky stačí, dá 8 mezi židličkama, který jsme tam rozmístili, a bude se vracet zpátky. No a teoreticky bych tě měl strašlivě napráskat, uvidíme, jak to dopadne. Pouštíme stopky a jdeme na to. Dobře, startuj. 3, 2, 1, pojď! Tak Míro, 3, 2, 1, teď! – 28,55. Ale vypadalo to, že tam bude couvat. Ježiši, co je? Máš lano? Vyhrál jsem, řekni, že jsem vyhrál. Tak Míro, agilitu si projel, ale teď máš šanci to napravit. Takže máme tady apku, která zaznamenává otřesy a úkol zní jasně. Od židličky k židličce rychlostí 30 km za hodinu a uvidíme, co aplikace řekne. Budeš čumět. Je to tvoje. Jedeme. 89. OK, 89 bodů, Zdendo, ukaž se teďka ty, pojď. Hele, vyrážíš na naší D1 improvizovanou, tak pojď mi. 30 mám jet, jo? 30. Ty vole. Tak jaká? Skoro stejný. Fuck shit. No jo, no, tak krátký rozhovor, no. Takže, abychom si to shrnuli. S krátkým autem se zaseknete na břiše o trochu později, než s dlouhým, protože má lepší přechodový úhel. Dostanete také menší poloměr otáčení, který vám spolu s nižší hmotností zajistí vyšší agilitu. Ve vyšších rychlostech nebo při prudkých výjezdech bude ale stabilnější auto s delším rozvorem. Pro cestovatele bude jasným argumentem i vnitřní prostor, snadnější nastupování i celkově lepší jízdní pohodlí. A máme tu konec dílu. Tohle to bylo pro dnešek všechno. Doufám, že jsme nezapomněli na nic, co byste vy neměli zapomenout při výběru auta. Přesně tak, doufám, že nějaký ty záběry byly taky užiteční k tomu, abyste si představili aspoň, jak to vypadá, teda krátký versus dlouhý rozhovor v tom terénu. Fakta, ty jsme vám taky plus minus shrnuli, myslím si, že stejně je to na preferencích každého z vás. Je to subjektivní, ale závěrem asi můžeme říct, že do těžkého terénu bude to krátké auto vždycky lepší, a zatímco to dlouhý bude zase lepší na dlouhé cestování díky tomu komfortu a vnitřnímu prostoru. A jak říkal Míra, je na každém z vás, jestli je pro vás důležitější to, anebo to. Přesně tak. Takže my děkujeme, že jste nás sledovali. Nezapomeňte odebírat kanál Off-Tour tady na YouTube. Off-Tour EU webové stránky. Náš Facebook. A Instagram. To je všechno, děkujeme za pozornost a zase příště. Z nějakého výletu. Tak ahoj.